Cesta z děcaku. Cesta z děcaku. Cesta z kokotek. Jak se ti líbilo u bývalých těch? Bývalých pěstounů. Jak se ti líbilo? To byli oni. Já přizdár, oni mi tam volí pičák. A to piču, ale... Nebude ti líto po bývalých pěstounech? Ne, tak je hnusné kokoty. Mámu jsou číkali, ta bílá je dračica. Tatom jsou kuřil cigara, trávičku. Babce si kuřil. Ty si kuřil babce, vole. Ty si kuřil. Babce. Jaká byla ta chlupatice? Jaká byla ta její bobrině, ty kurvo. To se ptáš sám sebe? Od Českova. Vez tak vypíčo. Komu? Vole, Blažkovi. Tobě, vole. Lízal Blaž jako kokota. Či ho vlízal Káďak. Už to vidí. Vůbec. A tam jede cigán, a tam jede píča. Říkej kokot, říkej píča. Zdar. To je To fuj. byli policajti jak cip. Čuráku. Mám to vypnout? Jo. Tak dělej.